Bouška? Pipí. Co to? To je pipí. Že nahrávám a nenahrávám si. Co? Jako chvíli. Jo. Bude ti vyprávět pohádky? No, to je pipí. Tak pojď, podíváme se, rozděláme tu krabici. Pojď. Kubík ti to rozdělá, jo? Jo, už. Počkej, já to rozdělám. Počkej, kdyby ti to vytáhne. Je, podívej. A jede? Ne, jde zatím. To si teďka pogasíš. Co to je? To... Klidně ne, já to bude asi někde. Bude pojistka nějaká na baterky, víš, takový ten. Tak počkej, to dáme semka. Co to je? To je pipí. A musíš počkat, než pojede. Kaž? To ne, no to zhodí na zem, to musíš. No právě, víš. Co ty to máš? Takovou pipinku? Papouška? Děkuju. To je hezká. Co to tam je všechno, že? Podívej. Co to tam je, hele? Co to je? Pojďme si hrát a učit se. A, B, C, D, E, F, G, H, K, I, E, K, L, M, N, O, P, K, L, M, P, co to máš?